Tak mě jeden kamarád celý večer vyprávěl o tom, že motocross je lepší než sex. Já nevím, já se v těch slovech nevyznám. Co to je ten motocross? Jsem špinavá, že by si mě nevšimnul ani vetřelec. No jo, vetřelec. To jsem si takhle jedno deštivé odpoledne seděl doma a neměl do čeho píchnout, když zazvonil zvonek a přišel můj kamarád Dan, snad už v pravěku přezdívaný Freddy, a z jeho ruky trčela ta vavříny ověnčená hra Aliens vs. Predator. Autoři tuto hru stvořili v počítačovém slangu už fakt dávno. Pravda je, že měla od začátku své zavilé příznivce a taky nepřátelé. Přes lehké problémy s grafikou a ovládáním se propracovala do takové podoby, v jaké ji tu máme teď. Věčné, líté a na postřech neskutečně náročné řežby mariňáka s vetřelcem a predátory prudce vyselektovaly mezi pařany supermariňáky a nebo hvězdné uzurpátory a jako ostatně vždy jim jde jen o to jedno – dostat jeden druhého. Napětí ve hře panuje do konce a do slova a do písmene. Není jediná vteřina v klidu, světla blikají, osobní radary pípají jako o závod, spleť tunelu je nekonečná a když už se vám zdá, že máte vyhráno, světelnou rychlostí se mi přicucne inseminátor na obličej. Fuj, Teixl. Aliens vs. Predator je těžká klasika, kterou je ostuda neznat. Už jen proto, že jenom opravdu dobré hry se dostanou až na Gold Edition tak, jako třeba tahle. Přátelé motorek, milovníci bahna a extrémních jízd, na mě... Promiňte. Haló? Prosím tě, já tě zavolám za momentíček, jo? Promiň. Na mě a samozřejmě i na vás čekají motorky. Protože mám rád nejen krásná, rychlá, někdy až moc rychlá, auta, ale i motorky, zabrousíme teď s dovolením trošku zpátky ke hře Motorracer 2. Adrenalin je to, co se vám zvedne hned při prvním pohledu na jakoukoliv mašinu. Obzvlášť jedná-li se o Yamahu R1, kterou si v této hře osedláte. Nuda není na místě. Tratě jsou prošpikovány množstvím zatáček a soupeři nejsou zrovna nejměkčí. Pády tu zřejmě budou na stálém pořádku, ale mají hned několik výhod. Nebolí to a škody, ty jsou pro peněženku v nulové výši. Když už máte dost všech pádů v 300-kilometrové rychlosti a množství tratí silničního charakteru, máme možnost přesunu na jinou trať, a to motokrosovou. Motorky tu jsou pomalejší, ale to zábavu rozhodně neochudí. Spousta bahna, krásné průjezdy smykem a nejen to. Není problém si nějakou tu trať podle vlastních představ postavit a věřte mi, není to nápad k zahození. Za odborným recenzentem, mistrem Evropy v motokrosu Lubomírem Vojkůvkou, jsme se vydali až do Řitky. Pojďte, řekni nám, jaký jsou pocity, když stojíš na startu, jaký je to oproti počítači konkrétně? Když si dáš do počítače CDčko Motorracera 2 a jaký je to proti reálu? Když člověk je na tom startu, tak je to úplně jiná taková atmosféra, že tam se čeká, až ten žebřík padne, až ty vteřiny dojdou k tomu startu a potom je to o tom, že vlastně na té motorce se furt musí pohybovat, než oproti tomu počítači, kde teda musí být soustředěný a musí mít ten postřeh, jo, ale na té motorce musí hýbat celým tělem, musí cvičit, musí vstávat do stupaček, musí se těch řidítek držet, aby nevystoupil někde z toho na tom nějakým tom skoku. A takhle u toho počítače vlastně ovládá ten joystick, anebo vlastně ty šipky nahoru dolů, ale s tou realitou jako takovou se to jako nedá srovnat. Když zasednete k počítači a vložíte tam tuhle hru, přijde vám na mysl jen jedno. Lítost nad tím, že výrobci volantů nevyrábějí řídítka. Celý měsíc je naším hostem Eduard Hrubeš. Jsme svědky jeho mistrovského provedení letecké bitvy z válečných let. Pane Hrubeši, před týdnem jste mi ukázal, jak startujete z lodi, co všechno dokážete ve vzduchu, ale co pak dál? No, to je právě to úžasné na tom programu, že on vám dá možnost zkusit si takové jednoduché mise, ano, tedy úkoly. Tak já bych si tady třeba vybral, počkejte,
vrátíme se do operačního roomu a vybereme si takovou jednoduchou misi, a sice, ono to je v němčině, der erste Einzelkampf, neboli první samostatný boj. Tady ho máme, hocha, tak. Co si myslíte o hraní počítačových her obecně? No tak já bych třeba konkrétně, pokud je odkud tu hru, tak bych řekl, jednak mi to dal úplně nový pohled na práci pilotu. Víte, už jsem ho dostal. Tak, teď, jak jsem vám ukazoval minule, vítěznou spirálu, na to mám plný právo. A teď se budu koukat, dostat někam domů, podívám se na radar a tady mi píšou kurz 124, vrátit se domů. Já jsem kurz 195, tak poletíme doleva. Jaký pohled, 35. Jaký nový pohled na práci pilotu? No, zjistíte, jakou neuvěřitelnou zručnost ti lidi museli mít, jak museli předvídat. Teď pořád museli dávat pozor, kdo je před nima, kdo je za nima. Nesmíte se střelit kamaráda, naopak musíte ještě koukat, kdo vám letí se střelit, vašeho parťáka a tak dále. A opravdu, když se vám pak povede přistát... Zkoušel jste někdy lítat v opravdovém letadle? Já jsem si to vyzkoušel, ale nesmím to říkat nahlas, protože jsem lítal na černo, ale říkali mi kamarádi, člověče, ty jsi šikovný jak opice, ty by ses to brzy naučil. Tak podívejte se, už tady, už jsme v 10 metrech, teď jsme zhruba v 5, teď to podrovnám, no a teď už to letadílko nechám, aby si samo keclo. Těch stromečků si nevšimejte, to jsou ještě malí, ty mi nevadí, no tak tohle to chrupnu, no a už jsme na zemi. Abyste si nemysleli, že se všude jen zabíjí a střílí, máme pro všechny zabijáky, jednozávidníky pěkný dárek. Supermozek. Hele. Nesvítí. Celý leta dřiny nesvítí. Tohle CDčko se mi nedostalo ruky náhodou. Logické hlavolamy jsem zkoumal už jako malý kluk a rád se s vámi o ně podělím. Ostatně, proč bych měl mít hloupý pocit sám, že? Klidněte sem, pokud si chcete zahrát hry, které procvičí váš mozek. Medium obsahuje přesně 12 úkolů, rozuměj logických problémů, které je nutné správně rozřešit. Můžu vám říct už teď, že jeden je víc vypečenější než druhý. Při těch prvních to docela šlo a celkem jsem se bavil a říkal si, jaký že to jsem Einstein a že tak asi 40 minut a není co řešit, prostě brnkačka. Sakra omyl, opak byl pravdou. Do noci jsem seděl nad problémem a ne na to přijít. Stav deprese ale vystřídal záchvat smíchu, když jsem přišel, a vy na to určitě přijdete taky, problému na kloub. Zdánlivě neřešitelný úkol je vlastně úplně jednoduchý a sami se budete divit tomu, že jste na to nepřišli už dávno. Musíte najít pytel obsahující skutečné zlaté mince, ale máte jen jednu možnost je zvážit. Supermozek! Je opravdu dobrá a užitečná věc, která nám pomůže rozvinout naše už takhle dost zagemované mozkové buňky, a taky proto, že do téhle hry třeba zapojíme rodiče. Oni pak s nás pochopí, proč ta grafická karta nutná ke Quakeovi bude kompatibilní s jejich účetnictvím. Přiblížil se konec pořadu, já se jdu hodit trošku do cestovního, protože příště se podíváme do Anglie. Haló, to jsi ty? Ty bys pro mě vážně přijel? Na čem? Na motorce? Ne! Come on, what do I think?